Takže Martin Kuchař, Martine, remíza 2-2 s Denatovicema. Tvoje hodnocení? No, určitě pro nás ztráta. My jsme chtěli tenhle zápas vládnout a vyhrát. A před zápasama, které nás momentálně čekají, jako jsou Jirny a Brzany, jsou mnohem těžší soupeři. Bohužel naší hloupostí a nedůsledností vzadu a naší nepřesností vepředu je z toho remíza. Pro nás určitě špatný výsledek. Nedůslednost obraně, oba góly, tady se tak dá se říct. Každý ten gól má svého jmenovatele, což znamená, že při prvním gólu bohužel jsme nezareagovali na to, že mladý Péca se zranil a špatně vykryl ten prostor za Bízou. Při druhém gólu prostě absolutní nedůslednost Bráby při souboji, který prohrál, nepochopitelná věc. Druhý gól potrestáno. Takže jsme dvakrát prohrávali a dvakrát jsme našli síly na vyrovnání, to je zase pozitivní. Určitě v tom jde nalíst nějaký pozitivum, ale myslím si, že jsme ten zápas měli zvládnout líp, chtěli jsme do něj vstoupit dobře, chtěli jsme dát co nejrychleji góla, aby jsme se odpíchli k lepšímu výkonu. Bohužel soupeř dal v páté minutě nebo šesté minutě góla, pak už vlastně jenom se soustředně a bránění netvořil hru tvrdými zásahy a souboji nás snažil se rozkopat, což se mu po celou dobu prvního polčasu dařilo. Ve druhém polčasu jsme převzali, myslím si, hru do svých rukou. Snažili jsme se, ty náběhy se nám vycházely do těch line. Bohužel jsme si znovu vytvořili málo těch střeleckých situací. Myslím si, že by těch balonů před tu bránu mělo lítat ještě víc, aby jsme měli být šancí na to zakončení. Ale bohužel se na góla hrozně nadřem. Ten je náš problém. Jak ti bylo při poslední šanci, kterou Dan Borský vytáhl na tyčku? Tak já si myslím, že v tu chvíli mi bylo dobře, protože tam už člověk nemůže nic dělat. Buď to padne na tu tyčku, nebo ne, to už je osud. Dan to výborně vykryl, podržel manča v pravou chvíli. Spíš jsem měl nervy při posledním našem trestňáku, kdy prostě ten balon se snášel. My jsme ho lízli a ne dostatečně. Zase jsme byli málo důrazní a myslím si, že to byla gólová situace, stejně jako při penaltě. Takže co penalta, co chci říct? Buď se dá blbě kopnout, anebo se dá gól, bohužel. 2-2, ztráta tedy, závěrem. Určitě tak jako ztráta, chtěli jsme vyhrát, svět se nezboří, jedeme dál, prostě máme teď Jirny Brzany, musíme to zlomit tam?